Eduard Kohout. Celoživotní heslo herce Eduarda Kohouta znělo umělč, tvoř a mlč. Proto se i v dobách své největší slávy vyhýbal hovorům o svém soukromí. Ve svých pamětech připouštěl: můj skutečný život byl a je divadlo. Mé milenky, mé děti, to jsou role. Pro divadlo jsem opustil domov, pro něj jsem hladověl, nejdřív z nouze, a potom, abych si pro ně zachoval tak důležitý nástroj, jakým je pro herce jeho tělo. Narodil se v Českých Budějovicích jako František Eduard Kohout. Jeho tatínek byl místním proslaveným truhlářem. Po čase se rodina přestěhovala do Plzně, kde malý František poprvé poznal divadlo. Bylo to o Vánocích 1899. Šlo o představení Kvapilovy princezny Pamperišky. Devítiletý chlapec právě potkal svůj osud. Cestou jsem chytil maminku pevně za ruku a prohlásil: maminko, já budu hercem. Asi hodně dětí má podobný zážitek po prvním setkání s divadlem. Eduard František však svému snu obětoval všechno. Od té doby chodil na všechna představení, četl se sourozenci a dětmi ze sousedství, na dvoře za domem inscenoval malé pohádky. Recitoval a učil se hrát na klavír. Zdokonaloval se v akrobaci. Dokonce jednou odešel k cirkusu, než ho po třech dnech tatínek vypátral v nedalekých Rokycanech a potupně odvedl domů. Musel tedy znovu na plzeňskou reálku, kterou ale nedokončil. S profesorem Jaroslavem Hurtem studoval první role a věděl, že obyčejné povolání by ho nudilo. Samota starého člověka je jiná než samota chlapce uprostřed rodiny. Pociťoval jsem ji jako těžké břímě. Upřímně jsem hovořil jen s klavírem a útlými svazečky veršů, které dovedly povědět, co jsem cítil. Když jsem jen jakoby žertem nadhodil otci, že půjdu k divadlu, celý zbrutálnil. Opovaž se! Musím se opovážit, věděl 17-letý chlapec. V roku 1906 doslova utekl ke kočovné společnosti paní Šípkové v Čáslavi. Ta byla jednou z nejchudších, proto si mladý adept herectví zažil hodně krušných chvil a stejně tak i v dalších angažmách. V roce 1909 jeho talent rozpoznal legendární divadelní ředitel Vendelín Budil, který Kohouta přijal do plzeňského městského divadla. Právě od Budila se Eduard, tehdy stále ještě Fráňa, učil herecké technice i výrazu, patosu a dramatickým gestům. Po čtyřech letech si ho všiml režisér Jiří Stejmar, který ho přivedl do Prahy. V intimním divadle na Smíchově Kohout zůstal jednu sezónu. Na tu následující ho Karel Hugo Hilar navákal do městského divadla na Králových Vinohradech, odkud byl po dvou letech angažován samotným Jaroslavem Kvapilem pro shakespearovské role v Národním divadle. Na zdejším jevišti zůstal až do konce svého hereckého života. Na odpočinek odešel 31. července 1960, ale i potom tu ještě hostoval v menších rolích. Sám o sobě Kohout říkal, že nepatří k hercům, kteří by se měnili od role k roli, k nepoznání. Kritikové psali o kohoutovském tónu, o kohoutovských gestech. Rozhodně patřil k nejvýraznějším českým hercům 20. století. Dá se vlastně říct, že byl jakýmsi stělesněním všech stylů, kterými si toto století prošlo. Ač zůstával věrný svému lehce nadnesenému, mírně
expresionistickému herectví, dokázal do něj nasávat nové trendy a tak stále držel krok s dalšími generacemi kolegů. Ve 20. letech přišel na šéfovský post v Národním divadle Hilar, režisér, který Eduardu Kohoutovi nabídnul jeho životní roli Hamleta. Bylo to riskantní, bylo to odvážné. Tuto ikonickou postavu na jevišti Národního divadla hrál po 20 let velký idol Eduard Vojan. Chtít tuto hru inscenovat pouhých 6 let po jeho smrti, to znělo jako svatokrádež. Kohout s Hilarem se do toho velkého dobrodružství přece pustili. Jejich Hamlet vznikal ve velkém vzrušení, v hádkách a diskuzích. Celé zkoušení bylo především pro Kohouta nesmírně vyčerpávající, a to jak psychicky, tak fyzicky. Pamatoval tehdy na to, že musí dodržovat správnou životosprávu a také pořádně jíst. Později přiznal, že po celé zkoušení Hamleta byl na smetaně, kterou pil, aby měl dost sil. Pak přišel 24. listopad 1926 a s ním ta velká premiéra. Noc před ní Eduard samou nervozitou a napětím nevydržel doma, celou ji prochodil noční Prahou. Následující večer v divadle se však doslova strhla bouře. Ač bylo jeho pojetí naprosto jiné než památný Vojanův výkon, diváci jej přijali se vším všudy. Opona se během děkovačky zvedla snad 50krát. Klaním se sám, klaním se s Hilarem, znova a znova, zase sám. Nikdy předtím ani potom jsem nezažil takový úspěch. Hamletem se Eduard Kohout zapsal mezi herecké legendy. Když po pár letech odjelo Národní divadlo na zájezd do Londýna, sešli se čeští herci i s Laurencem Olivierem, kterému Kohouta představili jeho českého Hamleta. Co na to legenda? Pohladila svého východoevropského kolegu po tváři. Nešlo však o jedinou velkou roli, kterou Eduard na jevišti stvárnil. Právě naopak. Splnil si všechny sny, které herec může mít. Byl Oidipem, Cyranem, knížetem, Iškinem. Milovali ho diváci i kritika. Pro ni byl lyrikem českého jeviště, básník mezi herci i kouzelník. Obdivovali ho i kolegové, a to nejen kvůli talentu, ale i pro jeho styl. Vždyť byl elegantní, na hlavě nosil malý klobouk, kolem krku typickou šálku. Nápadně sladěné obleky dokázal nosit se samozřejmostí lorda. Snad i proto mu přátelé říkali herecký kníže či mistr z kampy. Velký herec se samozřejmě dostal i před kameru. Stříbrné plátno pro něj ale neznamenalo totéž jako divadelní prkna. Filmování se zatvrzele vyhýbal, především v prvním období němé kinematografie. Roku 1928 si zahrál svůdníka Anatola Rodena v milostném příběhu Děvče z tabákové továrny, kterého však z duše nenáviděl. Ani později nedostával role, které by odpovídaly jeho talentu. Většinou hrál blázny, stroskotance, světáky, barony a elegány z lepší společnosti. Byť vždy s mistrovstvím a nasazením, velké příležitosti mu dával režisér Otakar Vávra. Po válce hrál v neuvěřitelně silném snímku Alfréda Radoka Daleká cesta. Jeho židovský profesor Reiter, který se vyhne transportu tím, že spáchá sebevraždu, je nezapomenutelný.
Závěrečná scéna opravdu bere dech. Kohoutovy oči, klavír, který v sousedství přehrává monotónní etudy. Doutník, křeslo, otevřené okno, profesorův pohled směrem k němu, záclona, dým, doutník, ženský výkřik a zvuk brzd. Cyranova smrt. Jedním z jeho hlavních znaků byla také určitá jemnost, a to nejen na jevišti. Svůj život nestavěl nijak na obdiv. Nedemonstroval ani svoji odlišnou sexuální orientaci. I když se o ní tak nějak vědělo, třeba po Hamletovi na něj často u hereckého východu z divadla čekávali desítky mladíků, kteří ho v naprostém nadšení brali na ramena a nesli ho triumfálně až domů na kampu. Nemluvilo se o tom a není divu. Intimní styky s osobami stejného pohlaví byly za první republiky, protektorátu i v poválečném Československu trestné. Platil zde zákon z roku 1852, který prohlašoval pod názvem smilstvo proti přirozenosti homosexuální styky za zločin a stanoval pro ně trest těžkého žaláře od 1 do 5 let. Občas dokonce docházelo k hromadnému zatýkání homosexuálů, kteří pak dostávali většinou podmíněné tresty, ale za protektorátu už končili ve vězení. Kohoutovým životem prošla řada milenců. Ve stáří však zůstával sám. To si bolestivě uvědomoval především v posledních letech, kdy byl v důchodu a tedy odstavený od své největší životní lásky – divadla. V jeho bytě se v té době střídali mladí hoši, který jim říkal synovečkové, kteří mu postupně odnášeli nejcennější artefakty i oblíbené obrazy. Velký herec a vyhlášený elegán se objevoval na veřejnosti zanedbaný, neupravený a zoufale osamělý. Jenže život si pro něj připravil ještě poslední scénu. V říjnu 1976 ho do nemocnice přišla navštívit Vlasta Fabiánová. Eduard Kohout už byl sice na samé hranici života, ale i tak začal odříkávat slova posledního jednání Cyrana z Bergeragu. Kolegyně mu v jeho posledním dialogu sehrála Roxanu a on tak na nemocničním lůžku svedl souboj se všemi nepřáteli. Kompromisy, předsudky, podlostmi i lidskou hloupostí. A co uchránil nakonec? Štít svůj čistý.